Dobrý den, dámy a pánové, tady já jsem Bucket Pluginner a dneska si ukážeme, jak udělat server. Takže okopírujeme si tento krásný krátký kód a přejdeme na delbucket.org a je to na Bucket.orgu, takže linky jsou všude v popisku, takže pojďme. Dáme si tady teda ten nejnovější. Tak, jdeme uložit. Co si můžu vypnout. Vypneme si ty, všechno kromě hamači. A můžeme si to dělat i bez hamači. Tak já si vypnu tady i hamači, nebo já se nechám zaplit kvůli tutoriálu. Tak jo, takže zatím, než se na to stáhne, půjdeme na plochu, dáme si nový složka, tady to dáme opustit, takže přejmenujeme Luginy, je nový název. Tak. Takže tak. Dáme pauzičku, než se nám to stane. Aha, tak pauzička není, jo. Tak už se nám to dostávalo hned, jak jsme stopli kameru. Tak to tam hodíme. Dáme si nový, dáme si textový dokument, ne soubor. Pojmenujeme to jakkoliv. Ten, co si hlavně musíme přejmenovat. A teďka tam vložíme krásný kód a když vlastně dáme soubor uložit jako. Dáme všechny soubory, pojmenujeme to start serveru.bat a máme tam spouštěč našeho serveru. Na to si můžeme udělat nový, udělat zástupce. Tak dáme start serveru.bat. Takže procházíme, dáme tedy tak dáme zástupce na tohle, další start serveru zástupce, dáme vlastně vlastnosti a můžeme se nastavit barvy dle sebe. Takže já si tedy pozadí dá zelené písmo, necháme normálně a text, to je šedivý, tam si dáme třeba bílej, tak dáme použít ok. To si hodíme na plochu, aby jsme si mohli zapínat server z plochy. Tak. Dále počkáme. Tak pojď. Pokud se nám načítají logy. Ano, vidíte chybný ten bucket, takže je to 172, 179. Aha, to je nějaký divný. V tom případě si ho potom opravíme. Ukážu vám to v dalším díle. Protože teď na to nemáme čas, to by bylo dlouhé video.
Jo, kdybyste se ptali, proč mám tady ten Winjack, tak to není kvůli hackům, ale prostě do hry takový mod. Na to potřebuju. Tak, napíšeme stop, ale já stop nemůžu napsat, protože to nemám nastavené, takže za chvilku. Takže já nemůžu napsat P, což je špatný. Protože P je pauza. No, tak napíšeme... To by mohlo jít, ne? Tak nic, tak to prostě vypneme. Ono se to vypne. Takže tady máme spoustu nových věcí, které pořádně ani já neznám. Takže otevřeme si takhle. Tady máme CraftBucket a pluginy. Tak vidíte, mám tady svoje pluginy. Tak odsaď si vezmeme. Omlouvám se, zase jsem klikl na to. P. Takže permice to nemáme, takže já je mám asi určitě někde jinde. Takže další jsou Essentials. Tak vůbec žádný group manager. Tak jo. A dále jsou Economy. A pro ten začátek Nulak. A k tomu potřebujeme command lib. Tak lib command. Lib tohle. A tady protokol lib. To potřebujeme. Dále základní jsou WordEdit a WordGuard, což jsou velice potřebné věci, stejně jako rezidence a LVC, i když ty máme bugle, to si ukážeme příště. A OutMe a anti-caps lock prostě. Tak. Takže dále si tady najedeme na normální Bookit. Tak. Já tam nedám to P, protože já tam musím dát. To byl problém. RP. Já si tady skopíruju P, abych mohl psát P. V příštím díle to teda napravím. Takže permissions. Tak to bude na druhé stránce. Tak tady je máme. Jsou updately, takže doufám, že už jsou i na 1.7. Jo, 1.7. Jo. OK. Stáhneme tady tohle, to nejnovější. Ten my nemáme asi. Tak, downloadnem. Tak. Dáme start serveru. Zase počkáme a jdeme se koukat na chyby. Že pluginy bez chyby. Jenom ten CraftBucket je takový zvláštní. Tady budeme muset opravit. Tak si vyčkáme. Došlo ke snížení výkonu v natáčení. Tak jo, tak.
to bylo error, ano error. A je to economy, takže jdeme zpátky sem. A economy. To už bych chtěl nějaký reloader. No, tak doufám, že ten economy bude fungovat. I tak dál napíšeme stop. A se to nedá vkládat. Blí. Uložíme. Vidíte, economy funguje, jinak kdyby nefungoval, tak to nenačítá ani složku. Takže začneme od zhora. Takže anticaps. Takže tady máte min, message late, to jsou 4. To je od A do Z. Maximální taková blablabla. Tak tam vlastně nic nemusíme ani nastavovat. Tady si dáme config. Dáme si tady příkazy. Takže vy můžete tady místo lomeno login dát what. Ježíši, co se tady děje? Místo login můžete dát lomeno přihlásit, registrace a tady maximum registrací na IP. Tady si dáme 2, existují sourozenci, že jo? Doba do přihlášení má 45. A tady dáme uložit a to je asi všechno, co je v tomhle. Pak si tady můžete nastavit tedy jak do češtiny essentials config. Tady si najdeme co má. Tak tady si dáme místo toho 2. Vítej. Tak na serveru omg a počkat, dáme si třeba takhle omg tak uložíme, dále najdeme jo, kity bychom mohli nastavit, takže kit začátečnický. To tady si najdeme i minute i, takže dáme eats, prostě IDs. Takže najdeme si třeba jablíčko, to je 200 něco, 260, tady si dáme teda 260, to jablíčko a počet, teď dáme třeba 10 a delay to jsou vteřiny a hodina, to ne, půl hodiny je 1300 vteřin, ne, 1800 vteřin. Takže každých půl hodky si můžou vzít tohle. No a dále si ukážeme potom třeba, pardon, zase jsem klik P, takže VIP. Delay dáme, tady dáme už tu hodinu. A tady dáme den asi. Takže zapneme si tady kalkulátor.
Tak 3000 krát 24, to je 86 400. Tak jednou za den. Jo, takže tady si dáme třeba efiko a tak. Ale my nebudeme dávat efiko, ale dáme se tady name 3, tak. Takže VIP. Tady musíme dát na svým mezeru krumpáč. Vložíme. Zbytek si uděláte podle svého gusta. Tak nám to stačí. Dále dáme economy, to je všechno do češtiny zase jenom. Permice, to je docela na déle. Takže to si dáme takhle pluginy. Já to tady nemám. Takže dáme si ulož.to. Tak, to napíšeme obycejne.rar. Takže staneme si teď ten nalevo. Má tam mít v popisku videa. TQRM. Tak. Tak dáme rozbalit a hodíme to na plochu. Hop. Ok. Rozbaleno. Takhle. Nebudeme to radši nahrazovat. Každý vlastně má, každá verze má svoje. Takže tady bacha na ty mezery, to už bychom měli chybu. Což chyby nechceme, jinak nám plugin fungovat nebude. Sem si napíšeme své jméno. Tak, tady to larsík smažeme v pohodě. Takže hráč nějak vytuníme, takže si tady dáme třeba 2. 2 a jméno bude mít třeba 6, teda necháme klasik a nastavíme mu základní práva, takže essentials. Je. Takže essentials.ctlv. Proč? Já mám skopírovaný tohle, sakra. Bože. Bože, to mě zabije. Bože můj. Já musím skopírovat tady to přejmeno. Počkej, já to tam musím zase vložit. Tak, tady si dáme majitel. Skopírujeme si tady to. A jdem. Essentials.svavn. Essentials.home. Essentials.sethome. Essentials.list. Essentials.
help Santiago.sg Co třeba ještě? Je to dost, takže Santiago. Dáme tam to outme, tečka, login. Asi to skopčíme. Takže HNG password logout a dále už nic není. Tak zase tady máme tu mezeru, bacha na to. Tak jo. Tady máme majitel. Tak tady necháme tohle, tady si to upravíme podle svého gusta. Já tam trojku. Tady si dáme F, tady si taky dáme F, a tady si taky dáme F. Tak, skopírujeme si ty všechny věci, množíme a potom si sem přidáme jenom fly a tak. Dáme ok, no tak. Dále je rezidence, tady dáme config a tady by mělo být někde to legacy permissions, dáme true a tady dole si nastavíme tak, dáme si tady si dáme tak, to dáme 44 krát 64 256 tak, max height takže tak tady se nastavíme, aby to bylo na dlouho a vložíme si to, tak hotovo. Takže máme tady česky, vidíte, takže English smažem a napíšeme English, máme to mít česky, updater, to je prostě v pohodě a no lag, tady tato se nenastavuje. Dáme start serveru, a ještě ne, počkat. Tady si nastavíme teda už toto, takže napíšeme si svůj IPANu. Tak, teďka si to port forwardneme tady, to vedeme cmd, omlouvám se zase. Takže config, takže tady máme výchozí bránu, označit, jo, to se nemusím označovat, 192, 16801, musíte vědět své hesla, většinou je to admin password, admin root a takhle, admin user a tak podobně.
Takže máme tady servery, tady už ho máme zaplay. Tak. Akorát musíme si tady dát modify. A 27379, 27379 a dáme si a save name. Tady taky modif name, tady si dáme TCP 27379 save name. Ano, tak tady už to existuje, teda s tím portem, takže je to v pohodě. A tak to smažeme, dáme enable all. Tak, dále si napíšeme, pardon, zase jsem to pauznul, IP chicken.com. Ten to budeme posílat kamarádům. Já vám to tedy neukážu. A tady dáme tu server IP, to je ta, co máme tady. Takže já mám 192.168.0.102. A tady si nastavíme online mod, vypneme pro ty, co nebo je originál, server name, Omega Craft. Tak maximum hráčů, tady si dejte 7, aby se to nesekalo. Maximum hráčů si dáme 250, Minecraft server. Tady se dává jenom takhle. Jo, tak tady se dáme, jak to je. Nebo takhle. Nevím. Tak. Každopádně máme to. Máme uložit. Tak mám uloženo. Tak. Vypneme. Startneme server. Připravíme mine. Počkáme. Dáme play. Budeme sledovat, jestli se zde nedějí chyby. No, máme to chyba, jo, to ten economy, to v pohodě. Se nám dorovná. Tak. Dáme tady play. Outmíčko. Jo. Můžeme schodit všechno na lištu. Dáme multiplayer. Dáme si tady naší IP. Na to se můžete připojit jenom vy, ale na to, co máte v IP chicknu, můžou teprve kamarádi. Takže napíšeme si co tady nejde? Ne. Můj Omega Craft. Tak. Takže tak. Reloadneme. Máme tady Omega Craft pro 250 lidí. Prostě máme výkonné jak prase. Mám dobrý inťák, takže si můžete připojit, když budete chtít. Takže vidíte, jsem vítej majitel Crafter.cz na serveru Omega Craft. Takže dáme
musíme se registrovat. Register, testuji. 1, 2, 3, testuji. 1, 2, 3. Welcome on OmegaCraft server. Jo, můžeme tady mlátit teda ty psy. Všechno v podě. Ano, máme tady, kámo, klid. Tam je hodnej. Teďka máme docela na serveru lagy, protože se načítá celý svět. Jinak je to fajn. Pokud se vaši kamarádi nemůžou připojit, tak tady dám, nejdřív musíme stopnout server. Tak, já jsem zase zapomněl. Tak, zastavujeme server. Dáme si tady si dáme firewall. Tady s pokročilým zabezpečením. Potřebujeme takhle s pokročilým. Tak, server zastaven. Tak. Takže. Jo, tady si můžeme vypnout Punkbuster. Prostě všechno. Takže dále dáme nové pravidlo a dáme program. Dáme si takhle. Takže TCP 27379. Další povolit připojení, privátní název OmegaCraft. Vy si tam napíšete svůj server, své jméno. Ne, tak tady klikneme odchozí pravidla, dáme nové pravidlo odchozí. To je port, další TCP 27379. Povolit připojení. Povolit připojení doména OmegaCraft. Dokončit. Dáme nové pravidlo. Port. Další UDP 27379. Další povolit OmegaCraft. Třeba 2. Tak. Dáme nový pravidlo, program, další. Program. Dáme plocha. Dáme si bucket server. Vidíte, pouze exe, to tady my nemáme. To je, když máte server normálně z Mojangu, ale myslím, že by se dal udělat upravit. Třeba někdo mi volá, nehodnou chvíli. Čekat. Típneme. Dáme soubor, uložit jako. Všechny soubory. Exe. Tak máme tak. Zkusíme, jestli to funguje. Jo, nefunguje. Takže to nám nejde. To nejde, to nejde. Jo, takže nejde. Takže se vrátíme zpátky do firewallu, to nefunguje. Tak a vlastně ještě se musíme... Tak nic, tak ještě příchozí pravidla, nové pravidlo, port. Tak, UDP jsme dodali ještě tady. Tak, další, OmegaCraft 2. Tak, máme to tady v oboje. Tady máme Minecraft server port. Tak, to máme povolený.
Java. Tak. To je asi všechno. Potom dále. Dále. Aby se nám někdo nehacknul do kompu, tak musíme dát firewall znova. Program právě firewall a musíme sami normálně. Máme vyplé a takhle se nám, pokud nemáte antivirus, já ho mám, takže to je fajn, musíte mít antivirák, jinak se vám někdo může hacknout do kompu. Takže zapneme server. Pozveme někoho. Ahoj. Tak tedy zkus můj server na Minecraft. Natáčím video, tak doufám, že to... Omlouvám se za SP. Aspoň zkusíš. Takže lagy. Takže IP si nepamatuji. Zase IP chicken. Nekoukejte na moje IP, i když já vám ji dám do popisku videa. Tak, Skype. Tak, ano. Nemáme tam zatím extra super pluginy. Tak. Login. Testuji. Tak. Ano, máme to úplně bez lagů. Je to fajné. Takže my máme neomezené práva, takže můžeme dát GM1. A v dalších dílech se asi uvidíme. Můžete přijít na server třeba s nějakou otázkou, já vám na ní odpovím. Ale dnes otázku, jestli vám dám GM nebo OP a tak podobně. To vám dám ban. Tak jo, máme tady pastvinky a já bych asi ten server založil asi jenom survival bez spawnu. Asi jen tak for fun. By byl. Asi jen for fun. Tak jo, tak se můžete připojit. Nevím, jestli ten můj kámoš to zvládne. Ale mělo by to fungovat, jestli to nefunguje, tak se omlouvám. A v příštím díle zatím čau.